zmiňuje věci, které z reklam znáš. Ne, ne, já říkám, že takovou práci prostě už neseženeš a že si jen stěží seženeš něco mnohem horšího. Díky za zpěv i tanec, ale já se na trhu práce nestratím. Jsou jiný způsoby, jak vydělat si prachy. Budu jich mít vagón, o to nemám strachy. Nakoupím bitcoiny, draze prodám. Ovládnu YouTube, v tom já se vyznám. Na TikTok, na motorce filmy dám. Šance máš malé. Na nic se tě neptám. To však nejsou práce, jenom samý risk. Musel bys mít kliku na takový zisk. Na to dlavu, cestu další znám. Budu influencer, mám Instagram. A když to selže, mám jiný plán. Chcem ukázat, že nejsem puritán. Ne, to... ne. No, to je bezva. Takže nemám žádnou budoucnost. Díky za pokec. Tak už se s tím smys. Nikdy si nebudeme žít jako oni. A proč s tím někdo něco nedělá? Na to mám odpověď, ale líbit se ti nebude. Hospodský vočko, povězte nám to! Když politik se cítí nad zákon, jen rozdávat bohatým hned má sklon. Po chudácích jdou, kdo pak je volí? Znáš důchodců, dělají voli! A kde voliči berou informace? Putin prezidentem za okamžik v telce. A proto se náš systém na dobro zavřel? Narkomani lezou sem, všude je bordel. Očima na celý stát rozkradou, vždyť náš mají hlas a žádnou nebraví za hlavou. Velevej se varuje, že konec světa je a že svět byl lepší, plyn levnější, lid bělejší byl. Ex jsme v rukou chylu, co chtějí střední třídu z nás dát, posud bojově a chtějí dostat nás. Takže jak vidíš, Bárte? Bárte?